get low when the whistle go. Takže taktika zůstává stejná. Zůstávám vzadu, veď. Jedu. Teď ti to bylo silnější asi. Pravděpodobně. Teď si z nich udělám osobní šlapky, ale tam je jeden vet. LOL! On mě... jeden veterán, viděl. On mě vyšukal z brány. On mě taky. Co to bylo? Tak to je asi ten veterán. Dívej, mě odmrdal. Počkej, ale od nás vzal, vole, je jedným vrzem. Ano. To je Corilli. Tomu nevěřím, pičo. To je nějaký prank, vole, určitě. Hej, tak pičo, hej, už se na mě vyser ty kriple. Hej, moc si se mnou hází jak s balonem, ať jde do píči. Ne! Ne! Bože! Hej, on do mě furt naráží, ty vole. A za mě taky! On znovu chce vyjebat. Jo, kurvím, zmrdá. Dobrou. Tak. Ani piču. Hochu? Oni nezůstávají v bráně, to je naše šance. No ale vole, oni si tady s náma pičo pěkně pohrajou. Oni brankaře nepotřebujou na nás. Dívej se na to, pičo. Pičo. Jsem ten balon nadletěl, vole, jak debil. A to asi neukážu, ještě že tak. Jo, ukázali to. Dobrý, no, tak tady dostaneme asi na piču. Ne. 4 minuty. To je krása. Stíneme ještě věcí, vole. Ty vole! Hej, to jsou teplouší. Hej, oni jsou všude, dívej se, oni vůbec nejsou v bráně. Jo, no. Oni se to vůbec nebojou. Pičo, 4 minuty, to si stihnu ještě vypracli pičo. A už! Dobrou, no. Hej, to jsou čuráci, vole. To bude asi vyšší rank. Na ty kurvo, doufám, že jsi odletěl až do piče někam. Já jsem v piči, tam lítám jako kretén, vole, děj se. Hej, ale já ti vysvětlím jejich taktiku, jo. Jeden dává góly a druhý vole, nás otravuje. Nám otravuje život a to je dobrá taktika. Takže musíme střelit přes celý, no. To je teplouš, skurvená. Takže jsem tady sám? Jsem to dobře pochopil? Ty pičo, pojď, pojď, pojď! Center, dívej! LOL! Já se jdu zabít, mrdám! Mhm. Jo, díky. To bylo vidivný, vole. Já to jebu, pičo. Já jsem se otočil na střechu, my jsme úplný čuráci, pičo. Pej se, a... to nejde vidět. Kurva. Ty vole, ti se vás zametaj, pičo. Jeď. Hej, oni zůstali stát. A fuck, rychle. Jo, takhle, máme ne. Šanci. Oni už teď ani hrát nemusí, jo, oni. On byl asi na Facebooku. Ty kryso, skurvená. Já jsem to netrefil za. Jo, zastavím to tam, no. Já jsem... Píč, já jsem marnej, ty vole. Fakt jsem marnej. A dívej, oni za... Já to mrdám. Pacha! Ne, vole. Dej fotrfaj do piče. To nedáme ani hovno. Co to je fotrfight? Escape a waterfight. Fotrfight. Dělej piče, dej to. A co to je, jako? Ty se vzdáváš. A jo. Prejdej fotrfight. A já počkej. A proč se nevzdáme pokaždý, když prohráváme ke konci? Protože když se vzdáš, tak jsi srap a dostaneš větší to.
No ale rank nám to nebere, ne? Pojď, započítá se to víc, bych řekl, no. Futter fight. Jedu, jo? Není kam, pičo, už? Kurva, že jsem to dojebal. Já zůstanu v bráně radši. Nebo ne, ne, pojedeme to podle jejich taktiky. Uhni. Kam? Jo, už to začíná zase, vole. Jo? Však mu tady před bránu, ne? Uhni. To zbyl ty. Já si obehrál svýho ten teplouš. Ty vole. No. Hm? Malá domů. Jedu. Hej, pičo, ti jsou marní. Tak mi. Dobře. A já jsem ho tam zablokoval vlastním tělem, sleduj. Teď ho to sleduj. Vidíš? Pěkný. Hm? Hele, víš co? Dávej góly a já je budu, vole, vyhazovat do luftu. Tak jo, ale musí být v bráně ještě, no. Jo, tak já mám teda dva úkoly. A píčo, dívej se, kam jsem odletěl až. Hele, změna plánu, jdu na gól. Dobře. No. Dobře. Epic save, motherfuckers. Nebyl, no. Jo, když proto jedu já, tak proto nemusíš jezdit do K. Bacha! Tak domluvit? Jasný. Domluveno. Bitches? Ber to, centra, jo? Ber to za hotovou věc. Dívej. No. Já... Ty! Hej, vole, já... A už jsem zas píčo, na sračky. Centra. A komu chceš centra, píčo, popelu? Uhni, další centra, už běž přes bránu, vole. Tam po mně leží jenom popel, piče, a ty mi centruješ. Na, vole, smrdí dva. Jež jsem je nakouřil. Nech to. LOL. GOL. Co on tam má za činelí? HEJTE! Měl to nechat ty teplouši. Ale, já neumím lítat, kurva. Ještě, že nemám svou míš, píče, aspoň můžu rozbít. Aha. A už jsem zas popelní, co? Jo, ty Ochu! Arbeit, píčo. Uhni. No. Arbeit macht frei. Nahrej. Ježmária. Zaleď pro to. Kam jsi letěl, vole? A. Ich habe. Pojď, obojte! Centr, ještě centr jeden. Maybe Piču. Not, no. Uhni. Já to nechytnu. Já ho chytnu. Jeden na jednoho seš. Pojď! Dobře. Pičo, on je to teprve 1-0. Ježišma... To je ztracený. Není, mám stovku zas. Ztracený je vejce, pičo, v salátu, vole, ale tohle je... Počkej! Uhni! Mám, letím! Pičo. Uhni! Oni vyhazují do luftu mě a... A ty je? No pí! Hele, ale už jsem dlouho nevybouchl.
Dobře! A je t... No to! Dej ho! Ty vole! Nazdár! Dobrou! Dobrou! Píčo. Tak já letím píče do vesmíru. já nemám šťávec. Dobře já. Hej, ale tady tíhle byli lepší, akorát my tady s nima vyjebáváme píčovek. Jo. No, tak, že jsi mi co říkal. Hej, ty se tam potlačil, že jo, s tím balonem. Tak píče, to už nešlo nic dělat, no. Tak mu to trvalo moc, víš co? Ty jsi chtěl mít asistenci, vole. Jeď. Píčo. Iha. Ne. Lhal jsem. Čas! Tak a teď je to píči, divi. Ne! Ne! Ne, já nemůžu. Dobrý. Dobrou. Dobrou.